Ahoj, já jsem Ksero. vítám vás u dalšího komentovaného replay a tentokrát to bude s Badgerem. Badger teďka aktuálně je nějak v obchodě, za pár dní ta nabídka končí za 20 000 goldů, takže pokud chcete, můžete. byla to poslední desítka, která mi chyběla tímhle tím, že teďka mám nový to Badgera, tak už mám všechny desítky ve hře, které kdy šly získat. Nepočítám samozřejmě super tester, Stel, nebo respektive tanky na testu, věc desítkový AMX, ale mimo teda AMX všechny desítky. A je to takový kontroverzní tank. Hodně lidí se shodne na tom, že to je nejhorší desítek, nebo jedna z nejhorších desítek. A já s tím musím na jednu stranu souhlasit, protože ten tank je fakt extrémně, ale extrémně situační. Vy, abyste měli dobrou bitvu, tak vy potřebujete aby s vám v té hře všechno k tomu nahrávalo. Vy jste strašně pomalí, takže jakmile se rozhodnete jet na špatnou stranu, kdy enemy tým bude v šesti na druhé straně, tak prostě nemáte. Jako damage vůbec žádný. Jste brutálně pomalí, takže si vás obtočí i hevina, takže cokoliv prostě, co ví, že jste pomalí a začne se vás obtáčet, tak na to umíráte. Na druhou stranu, ten tank. Když se ho postavíte do Haldownu, tak tím, že má ještě 10 stupňů deprese, tak dokáže... A, velmi dobrý DPM-ko, 8,1 sekund reload, můj setup 460 alfa, tak dokáže tak velmi dobře nafarmit. Ale je to spíš jako výjimka. Obecně na tom tanku nemá moc dobrých hráčů hodně damage, protože prostě ty bitvy na tom publiku se dějou někdy tak random, že i když vy uděláte v té bitvě jakoby všechno dobře, tak jako může se vám stát, že nepotkáte ani jeden tank, nebo potkáte jenom jeden tank a to prostě, to prostě nestačí. Eee, každopádně tadyhle na vinici s grosíkem v četě, který raketuje, tak jsem se rozhodl jít na mid a uvidíme, jestli, jestli tady teda něco zvládnu udělat. Maximálka toho tanku je 30, eee, ale vidíte, že z kopce to trošku jelo, ale jak tady přijde nějaký kopeček, tak zpomaluje to, zpomaluje to. Ten, ten takzvaný, strašně pomalu otáčí a mm, je to takový Mehl, no Ostovkoval jsem ho na 3097 nebo 8 damage, ani ne 300. Čekal jsem teda uh, horší výsledek, takže jsem z toho příjemně překvapený. Že na to mám třeba víc než na... Mm, třeba na pětáčku, nebo na Super Conquerorovi, třeba. Ale overall to jednak není zas tak dobrý. Hrál jsem tady mid a najednou nás tady začala rašovat prostě ta 5 Hevina, která tady docela sekala toho Grosse, který už je na půlce HPček, ale já nabím adrenalin a s adrenalinem 68 vteřin reload, tady mi ještě padl krásný vykřičník. Tak ta 5 Hevina se docela rozpadla. Tadyhle bohužel, nebo ne, tady díky bohu jsem jí, jí probil na mantlet, byl jsem jí na mantle přímo, což byla docela lucky pene. Tak a tady jsem nějak se snažil vybejtit tu ránu, což se mi povedlo. A hledám si, hledám si ránu na tu pět, hevinu. Tamhle je vzadu zakempený ten chief, který prostě tam bude hrát celou hru takhle vzadu, nechápu proč. A čekám, já čekám, chief píkuje, dávám mu ránu. Padaly mi docela pěkný roli tady tu hru, už mám 2900 damage. A ta 5 hevina prostě na mě byla greedy a uh zaplatil za to teda životem. Takže já dorážím 500 hevinu a přede mnou se opravdu objevil ten chieftain. A tady, jelikož tohleto dělo má velmi dobrou pene, uh, jedná se o 280 pen na AP a 370 na CR, vozím na biák, tak jsem tady probil chieftaina prostě na věž vedle děla s, vykřičničkovým vykřičníčkovým CR 488. Takže zatím mi to tady vychází, tady on to tady zahrál dobře, on zvedl dělo, on zvedl dělo, myslím si, že to byl jeden z důvodů, proč jsem ho bouncnul. Takže on to, on to ten chieftain nehrál úplně strašně špatně. Nebo on věděl, co v týře dělá, tady bohužel špatná rána. Uh, ale prostě ten positioning jsem nepochopil. Prostě hrát té Red line s chiefem není jako úplně ono. A já tady teda čekám. Uh, tady se mi povedla pěkná rána. Opět, Hyrule skoro za 500 do té 1 která tady teďka bude, když na to Grosse, asi. Uh, opět, Hyrule. A Gross bohužel mu nevíde reload na tu raketu, což je značně nepříjemný. A ta raketa nás tu teďka bude docela uh, otravovat. Animácká estovka stovka zabila naši 500 Heavenu A já tady teďka čekám, jestli mi nepíkne nějaký tank. Uh, na zádech mám tu raketu, která se mě zatím nevšímá. Všímá si Grosse. A já úplně se teď nemůžu otočit, protože ak, kdybych se otočil, tak bych dost, začal dostávat od, buď od toho Grilla nebo od toho Čífa bohužel teda uh, enemy raketa zabila Grosse, ale Gros předtím, než umřel, tak vystřelil raketu. Takže se zabili navzájem, protože raketa zabila, ho zabila až uh, až potom, co umřel. Tato bitva byla, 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 hra, uh, hraná na streamu, pamatuju si, jak Gross říkal, a ah, posmrtná raketka, haha, <laughs> midli, midli. Uh, tady mi bohužel Gerald dal jednu nepříjemnou ránu a má nabitý Adro, takže má teďka velký, jako velký DPM, naštěstí to tady zahrál špatně a já jsem ho doklepl. Už mám 5600 damage a tadyhle Bohužel, bohužel Tady ta rána do boku Chieftaina Bounce Fakt zrovna do boku Chieftaina S tím, že Chieftain nemá žádný armor na boku Tak mě docela zamrzela Protože jsem přišel 400 až 500 damage A ten výsledek té bitvy by byl ještě o něco hezčí Každopádně teďka už zbývá jenom ta S-stovka, která už má málo hápek, Problém je, že já i to EVB jsme oba na ránu, to znamená, že při troše smůli, kdyby jsme to mi prodali, tak by to ta s mohla vyhrát. A proto jsem si říkal, teda já ho radši v obědu, hezky z dálky, ať se neproxy spotnu a tadyhle teda... To ekilo, zabilo to fávo, což bylo nepříjemný, protože mi teďka začal zajíždět, já jsem mu teda dal ránu, nerolnul jsem ho. A teďka to bylo, že prostě to risknu a zkusím ho zabít dřív, než on si tím nezareagovat. On mě naštěstí bouncenul, já ho dorážím, to znamená 3 kily, 1800 na cinkáno 6122 damage. Uh, byla to moje nejlepší bitva s Badgerem. 6119, byl tam ještě ten ram. Byla to moje nejlepší bit, bitva s Badgerem. Neměl jsem s Badgerem jako. Uh, měl jsem actually jednu bitvu přes 6000 a to byla tahle Za 100 bitev. Uh, takže to už samo asi mluví o tom, že ten tank není asi úplně univerzální, ale v určitých situacích tak to dokáže by kladilo, jako třeba právě v této bitvě. Když jste, kdy jste, viděli, že jsem v podstatě držel mit a no uh, co, to tam pěkně vyšlo. <laughs> Gross říkal uh, po streamu, že doufá, že se tohle to neobjeví nikde na internetu. Promeň, uh, promiň, promiň Vojtíku, nevadí. Uh, takže Gross uh, tady bohužel se moc nezadařila. Na uh, naštěstí uh, ten náš tým Petsum Hevina, Favo, STčko, tak nějak všichni něco Všichni něco zahráli, ti naši týmejti, aspoň jako něco málo kolem těch dvou tisíc. Uh, to ta MK High Calibre, skoro 15 base. Měl jsem za fialový booster na kredity, takže 190, 2000 hrubýho, 110 čistýho. Uh, ten tak vydělává docela příjemně. Efektivita střelby 18, 16, 15, uh, 300 spotting. Nebo respektive asi assist. Takhle uh, další detaily. Tak jo, um, tohle to by byl teda Badger. Uh, taková desítka, která Není rozhodně pro každýho a myslím si, že za tu cenu 20 tisíc goldů nestojí. Je to asi hodně na vás. Vy, co jste viděli stream s Badgerem, tak jste nějaký gameplay viděli. Vy, co ne, tak ty na streamy, kde Badgera určitě někdy, někdy vytáhnu. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo. Můžete mi dolů do komentářů napsat, co si vymyslíte o Badgerovi. Jaký máte názor, jestli ten Taky pro vás třeba nejhorší desítka. Já si nemyslím, že to je úplně nejhorší desítka, ale je to jedna z nejslabších, si troufám říct. Uh, tak jo, uh, moc krát chci poděkovat všem mým členům, kterých je už na kanále dosla dost. Mockrát vám děkuju za podporu, guys, moc si toho vážím. Uh, pokud byste taky chtěli podpořit tenhle ten kanál uh, a tím se odemknou nějaký výhody, podívejte se do popisu tohoto videa. Hned první odkaz, ten když rozkliknete, tam se dozvíte. Vše potřebné, nebo případně mohu odkázat na video o členství a plodnutí pár dní zpátky. V popisu videa je taky odkaz na můj Discord, kam se připojit, ať nepřijdete o žádný další stream nebo video. A u dalšího videa nebo streamu se uvidíme taky příště. Tak jo, díky moc, mějte se a zatím ahoj.